Marketko, můžeš začít číst. Výborně. Šimonek přečte. Výborně. Tak, teď si uděláte každý jinou řadu. Až ji budete mít hotovou, tak na mě zavoláte a zase mi ji přečtete. Ano? Tak si můžete udělat jinou. Tuhle tu rozbourejte a udělejte jinou. Tak já jdu kouknout, jak vám to jde? To nevadí, tak ho nech a skládej. Jak to jde? Já už to mám. Holky, výborně. Tak to můžete dát dolů. A postavit další. A když tak si pak vzít jinou kartičku. Vanesko, ale skládáš na kartičku. Tak si vem jinou kartičku, výborně. Tady jsou kaštany a chybí tu kartička. Kdo je tady? Tak šup, skládej na kartičku. Mikulášku, pojď si vzít kartičku a skládej. No výborně. Tak holky, otočit. A na jinou kartičku. No, pojď, já ti podám. Na. Tak, a na to hnědý budeš dávat kaštánky, jo? Na hnědý puntíky dáváme kaštany. Výborně, otoč. Máme si vzít jinou tady tu? Můžeš, můžete si vzít jinou. Už máš řadu? Tak můžeš číst. Výborně. Markétka čte. Výborně, tak ještě jednou nějakou jinou řadu, jo? A víš co, teď to uděláme. Markétko, ty postavíš řadu Šimonkovi a Šimonek ji postaví tobě. Jo? Tak jo. Tak koukám. Co dvakrát, jo? Není možný. Tak můžeš otočit a vzít si jinou kartičku. Kartiček je dost, kterou si ještě neměla, kočko. Tak já se jdu kouknu. Adriánko, ty furt křičíš, že to máš, ještě nic není hotovo. Podívej, Ryša už bude mít hotovo. Tak to otoč a skládej další. Otočí. Takhle se otočí kartička. A skládáš. Už jsem tu. Krásný. No výborně. Tak buď otoč, nebo si vem jinou kartičku. Tak vem jinou. Jo, tak ti to Marketka postavila. Tak hezky nahlasí, přečti tu řadu. My už jsme udělali, já jsem udělal čísla. Dobrý, Marketka čte. Vydrž, Andrejko. Tak. Výborně. Tak Šimonku, Marketko, víčka seberte, dejte je za váma do té desky, teda do té desky, do té krabice a kaštany vemte na koberec s dětem.